Takže abych to zhrnul, za mě velká spokojenost jak se svým výkonem, tak si myslím, že i závod jako takový se podařil. Skvělá divácká kulisa, hlavně na mužské finále, kdy se velmi fandilo, a pro mě to byl takový asi ideální závod, kdy určitě o něco šlo, kdy jsem to bral, že to je závod, který je pro mě důležitý, ale zároveň to nebylo mistrovství sezóny nebo olympijské hry, kde by byl vyložen svázán nervozitou a mohl jsem si ten závod v uvozovkách opravdu užít a užít si tu skvělou atmosféru a po dlouhých covidových letech si užít i to fandění diváků a v tomhle případě dokonce domácích diváků, což jsem hodně dlouho nezažil a jsem strašně rád, že jsem to mohl zažít a že se konečně na českou leteckou scénu vrátil závod mezinárodního formátu. Co se týče finálových boudrů, tak si myslím, že prověřili závodníky poměrně komplexně. První boudr byl poměrně nepříjemná, nejistá plotna, spíše technického charakteru po špatných chytech, která se mně od pohledu příliš nelíbila. Na první pokus jsem úplně nepřišel na správnou metodu, na podruhé jsem sice nepřišel na to úplně nejlepší metodu, ale hodně jsem zabral a nakonec jsem to touto metodou vylezl. Druhý boudr, ten mi přišel hodně jednoduchý pro mě osobně a dal mě opravdu do velké pohody. O třetím boudru jsem věděl, nebo jsem si myslel, že ho pravděpodobně nikdo nevylezl, takže neúspěch mě nějak nerozhodil a čtyřku už jsem si šel užít. Ale sám jsem vlastně nevěděl, že co se týče případného vítězství, tak je to ještě hodně dramatické, protože upřímně jsem si myslel, že když dosáhnu zóny, tak už to na vítězství vyjde. Takže tohle nevědomí mě paradoxně možná pomohlo v tom, že jsem na druhý pokus nakonec dolezl až do topu a díky tomu zvítězil. Určitě velká spokojenost, velká radost, bylo to úžasný les přes domácím publikem a velké díky i organizátorům, kteří tohle všechno zorganizovali. Je to spousta práce a spousta detailů, na který člověk musí myslet a doufám, že vyjde příští rok možná i světový pohár, o který se momentálně Český horolezecký svaz snaží. Takže všichni držme palce, aby nám Mezinárodní lezecká federace ten světový pohár přisoudila.